Ahoj, vítám vás u pokračování příběhu Vlčice. Avšak omlouvám se, ale mám jednu špatnou zprávu. Při přechodu na scénu se soubojem se nám pokazilo nahrávání a máme 6 minut bez zvuku. Tak vám teď konce jenom v rychlosti shrnu, co se stalo. Kupec dal pokyn Vlčici, aby se na něho vrhla. Avšak jakmile se Vlčice začala prát s banditou, ukázalo se, že na stromech okolo jsou i další bandité, kteří pomáhají tomu hlavnímu díky kuším. Bohužel, nebo možná bohu dík, se nepodařilo ani jednomu z banditů první ránu trefit. A jak to pokračuje dál, na to už se teďkonc můžeme společně podívat. A na tahu je momentálně netuším kdo. Já ještě Ty. mám druhou ránu. Máš Za druhou ránu. bonusovku. Jo, tohle trefíte 18. 18. A to trefuje. Výborně. Tak to máme. To máme. To je. To by mělo být bez toho, bez bonu, takže to je jenom za 4. Jenom za 4. To je bonusovka bez modifieru, takže. Už má dost. Už má hodně dost, tak ho sekneš tím svým mečikem a uděláš mu tady prostě krásnou, dlouhou, tržnou ránu na hrudi. Ten už se jenom drží levačkou a Já zuřím totálně. Jako. jestli je to všechno, tak z pravého stromu přilítá šipka opět na tebe, protože Jasně. jsi velký zlej a to tě netrefí. Jsem velký zlej a mrštej. A za Mrštná. pohyb to Cčko sleze dolů z kopce. Z kopce, ze stromu. Jasně. Je dole ze stromu. Tak, natahuje tenhle ten hlavní bandita. A když už nic, tak tě vezmu s sebou. A útočí do tebe. Odhodlaný. Ale jak je úplně vyřízený, tak tě prostě netrefí. Už mu prostě přestávají fungovat i prostě ty svaly, všechno, takže to je úplně slaboučká rána, takže bez problému vykryješ. Moje vlčí reflex. Střílí z tebe z druhého stromu a to tě taky netrefí, to je 10. Kurva, je rychlá! To si píš. Natahuje obchodník sedlák a ten uviděl to Cčko, jak slezlo ze stromu, tak bude střílet po něm. A toho netrefí. Takže natahu seš ty? Cože, on netrefil. Sakra. Trefil strom. Jasně. No, Myslím, že on se teda za nic. pohyb schová, alespoň trochu jakoby za ten, za vozejk, tak, kde to bylo. Jo. Sekám do Ačka prostě. Dokud nebude ležet, tak to budu. To je 20 na zásah. To je zásah. A to je 6 na damage. 6 na damage, jak ho chceš zabít? Tohodle. Jsem u něj, no, tak mu jenom rozpářu břicho a jak ho seknu, tak kolem něj proběhnu, jen tak ramenem ho schodím na zem, jak bude padat, tak ho prostě trošku mu to urychlím a přiblížím se k tomu Cčku. Dobře. S druhou ránou. Což je 18 na zásah. Toho trefí. A to je za dva. To je za mě. Fík, fík. Úplně zuřící vlčice už to tam už přebírá bojiště. Jo, tak lehce si už krávnu teďko. Jasný. A jestli je to všechno, tak Za natahuje mě je to zrovna vše. on. Ten, jak les dolů, tak schodil tu kuši na zem, takže vytahuje scimitar a jde po tobě scimitarem. A to je úplně mimo, prostě, jak teď on doskočil z toho stromu dolů, tak se vytáhne ten scimitar a teď on tam se šenom ty tak úplně zmatený, prostě jenom prostě švihne, ale ty, jak si k němu doběhla, tak úplně bez problému to odrazíš a není to pro tebe vůbec těžký soupeř. Nestíhá, nestíhá.
Bčko tentokrát zkusí vystřelit po obchodníkovi, protože střílel dobře, a ale za krytím a toho netrefí rozhodně, bohužel. Takže jenom se prostě ten šíp vlastně zapíchne do těch zásob. A po týhletí ráně tak slejzá dolů. A je dole. Už leží někde na zemi. Takže na tahu seš ty obchodníku. A ten bude znovu střílet do C-čka a toho trefí. A to je za tolik, takže ten dostal šíp spoza toho vozejku přímo do ramene, jak ty stojíš vlastně, jak ti to proletělo kolem hlavy. A krásný zásah prostě do ramene. Já možná v tu chvíli jen tak jako zaviju trošku. Může. Za reakci, že jo? Jo, jasně. Ne. A ten dostal taky pěknou ránu. Seš na tahu teď? No, tak hnedka následuje za ránou z kuše další rána z mýho meče. To je málo, to je 11. To netrefí. Tak jednu ruku střídá druhá ruka, prostě dokud nebude ležet, to je 19. Toho trefí. A to je, to jsou tři damáže. Jsou tři damáže. Bonusouka. Prostě přesně tak, jak mácháme, co jde. Přesně, tak první ránu ti odrazil, ale druhou už ho zase rozpáral, prostě ten břuch, tu hruď. Takhle se, že ten trhám leží, svýma tlapama. Ten lehá ve své vlastní krvi. Oh. Tak, natahuje teďkon Bčko. Ale já mám asi ještě pohyb. Tak já půjdu 2, 4, 5. Asi sem, no, takhle půjdu. A čekám na něj prostě. Čekáš na něj. On začne asi jakože utíkat, no. Kde vidí, jak se mu rozsekali kamarády. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A za akci dalších dva, čtyři, šest. Je... Ještě ho případně vidíš. Ale Flynn ho vidí taky. Tam si pojde a ještě po něm zkusí vystřelit. Naposledy zkuší, aby ho opravdu zahnal. Zapíchne se do stromu vedle něj. Netrefí, natáhu seš ty? Přemýšlím, no. Asi se rozběhnu jenom tak jakože kus, jenom o 6 a budu pozorovat, jestli jako fakt utíká. Jo, jestli jenom to, tak vidíš, no, jak utíká dál a dál. Obchodník po něm zkusí ještě jednou vystřelit kuší. A to je kryt. Šíš. Takže on se snaží si cykličkovat mezi těma, ale obchodník se přímo nezdá. A jak běží a prostě pořádně si zamířil, vystřelil a ta šípka mu jenom ze zadu prolítla hlavou. Je to za plný damage. Tak to takže ten tam jenom prostě padnul hlavou rie v té rašelině a jenom prostě dojede ten kousíček, jak byl rozběhlý. Jo. Yes. Dobrá, tak já se vydám zpátky k vozu. Určitě mě padne rage cestou a... Dobrý. Dobrá práce, vlčice. Chce dát střílet. Jo, to víš, musí člověk aspoň něco umět pro to, aby dokázal ochránit svoji rodinu a sebe. Dobře střílet. Ale taky dobrá práce. Dovede koně k těm mrtvolám. Tak nějaký prošacuje jenom lehce, co mám u sebe. Chceš taky šacovat? Vůbec. Ne. Je prošacuje, něco vytáhne a dá ti 3 zlatý.
Tak si je strčím do taštičky. 4 stříbrný a... ...7 kopru. Good. Děkovala. Tohle z toho máš vodních. To měli u sebe, tak... Už nepotřebovat. Přesně, už nepotřebovat. A ještě naloží ty scimitary a kuše, co měli. Navůz nějak to tam připevní, na bok. Provazem, aby... s tím mohl co si dělat dál. Pokračujete dál po této cestě. A nic dalšího už vás po cestě nepotká, nic nepříjemného. A vy dorážíte do tohoto města. Je to už větší město. V nějakým takovým už si taky byl. A to město tak se jmenuje... Super. Nemenuje se super. Dorážíte do Tulavegu. A... Tulavek. Najdete tam hospodu, kam tady sedlák chodí často, nebo když tady je, tak tam přespává. A... Dneska to byl dlouhý den. Pití máš na mě, nocleh taky. A zítra ráno budeme pokračovat dál. Zítra ráno vyrážíme do Fenigy. Bude to trošku další cesta. Tak dobře, se na to pořádně vyspí. A tady to dneska ukončíme. Yes. Ty ale jsme je vyprášili. Neskutečně. Jo. A. Určitě bude zábavná. Jo, baví mě. Vypadá to fajn.